Takže ahoj dámy a pánové, já vás vítám u dnešního videjka a dneska máme videjko o tom, jak jsme se stali nejpopulárnějším youtuberem v Robloxu. Pokud se vám tohle video líbí, budu rád za každý like, co sem nahodíte na tohle video, a pokud jste tu ještě nový, tak nezapomeňte kliknout vedle na tlačítko odběru a vedle na tlačítko zvonečku, ať vám žádný videjka neuniknou, a já už se nebudu okecávat a můžeme se na to společně vrhnout. Takže my už jsme to máme rozpracovaný už od včerejška, jsme to hráli na streamu, takže už tady máme nějaký základy, jo, máme tady, co nám vydělávají. Jo, máme nějakých 600 tisíc, jo, odběratel máme 18 milionů, cash máme zatím 4 tisíce a každopádně pokusíme se vyupgradit tady za těch 17, to už můžeme, takže už to tady takhle vyupgradíme a potom nám ještě schází vyupgradovat počítač, na který potřebujeme mít 23,50 milionů subscribe. Takže to taky vyupgradíme, chtěl bych to dneska stihnout, ještě tady to taky nemáme. Takže dneska náš cíl je prostě co nejvíc vyupgradit, aby jsme toho neměli moc, takže máme nějakých 711 tisíc. Tady je něco za Robuxy, OK. A včera jsme ještě stihli pokračovat a postavit další patro, který už tady máme takzvaně trošku jako poupgradený. Tady už bychom, jo, tady máme zlatý záchod, ten asi zatím kupovat nebudeme, ten není jakoby úplně podstatný tady mít teďkon. Ale co bychom si mohli vyupgradit, tak tady myslím, že ještě, jo, tady je další patro a za mě bych vyupgradil zatím tohle, no, aby jsme měli fakt raketu jako peněz, aby nám to fakt skákalo. Jo, máme 50 tisíc, takže koupíme tohle, jasně, máme 1000 korun, takže už si nemůžeme nic, bo 1000 dolarů, takže teď už si koupit nic úplně nemůžeme, ale co můžeme, tak je, zajdeme ještě dolů, a dole vlastně můžeme boostit odběratele, nebo subscribe, prostě, aby nás odebíralo víc lidí, takže půjdeme k počítači. A takhle prostě boostíme, no, je to za mě, je to dobrá hra, taková prostě odpočinková, že prostě když přijdete a nechcete hrát nějaký prostě náročný hry a chcete se jako u té hry nějak trošku odreagovat, odpočinout si, myslím si, že tahle hra by vás docela bavila, jo, prostě klikáte, posíláte videa, stříháte videa a chcete být samozřejmě co nejpopulárnější youtuber v této hře, takže zatím máme 18 milionů, no. Takže dneska se pokusíme vyupgradit počítač, vyupgradit tady nějaký věci a tak, no, aby jsme ty kokos dneska něco tak udělali na tom videu. Tak. Tak. Wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. You. Is this really happening?
life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Simulátoru X nebo v Pet Simulátoru 99 budou soutěže o Huge. Takže jo, chat, já se s váma loučím, děkuju moc a zatím čau.